Základní škola Sídliště uspořádala ve spolupráci s Domem dětí a mládeže v Kroupech nad Vltavou v úterý 13. května závody lehkoatletické všestrannosti. Tato akce se uskutečnila u příležitosti oslav Běhu míru naším městem. Z každého ročníku prvního stupně základních škol byly vybrány dvě děti, chlapec a dívka, kteří utvořili desetičlenné soutěžní družstvo školy. Na hřišti základní školy Sídliště se sešla družstva ze školy Třebíského, Zmykovic, Veltrus, Úžic a samozřejmě domácí družstvo. Jakmile všichni závodníci a závodnice obdrželi soutěžní čísla, odebrala se družstva plnit jednotlivé disciplíny. Chlapci a děvčata z prvních a druhých tříd soutěžili v běhu na 50 metrů a ve skoku do dálky z místa. Žáci třetích, čtvrtých a pátých tříd také běhali 50 metrů, skákali do dálky s rozběhem a házeli kriketovým míčkem. Výkony byly bodově ohodnoceny a body celého družstva se sčítaly. Počasí celkem přálo a děti byly správně sportovně naladěny. Členové družstva se navzájem mohutně povzbuzovali, aby právě jejich družstvo dosáhlo nejlepších výkonů, ale dovedli zatleskat i dobrému výkonu soupeře. Družstva, která se umístila na prvním a druhém místě, postupují do okresního kola závodu, které proběhne 11. června v Neratovicích. A jaká to budou družstva? Vítězství získali domácí žáci ze základní školy Sídliště a na druhém místě je družstvo základní školy Třebíského. Všem, kteří budou na závodech reprezentovat naše město, přejeme hodně sportovních úspěchů a radosti ze soutěžení.